A už se mi tady něco zabije. Já čekám, že to vodu na ojíce. Ale to nemá nějak napojit vodu, aby jsme jim mohli toho. Ale Fikus ten to umí. Tak hlava. To nejde. Ono nezvyklý na ty čudlíky, to samé. Můžu? To máte tam vole na to? Nejde úplně to. Budu plnej, vole. Ty vole, vydávala mody, já nevím, jak opadlo. No, to neuralo. Dobrý, teď se na to vyprdněte, bude zkušet venku. Ale chtělo by to nějak napojit vodu. No, já se nemám To je prázdný, nic, no, dobrý, už ne. Tak zavři benzínku, bo se